Teď tedy aktuálně vy jste skončil po dlouhé době v Jablonci, kde jste slavil neuvěřitelné úspěchy, dvakrát čtvrté místo, dvakrát třetí evropský poháry na tenhle malý klub. Opravdu neuvěřitelná práce, ale tahle sezóna se vám nepovedla. Nakonec jste se rozhodl údajně po dohodě s majitelem klubu Miroslavem Peltou pár kol před koncem skončit, nebo jak to bylo ve skutečnosti? Tak já už jsem zvažoval, nebo zvažovali jsme v zimě, už jsme nad tím seděli s panem Peltou, protože ta situace nebyla jednoduchá. Samozřejmě trošku jsme podcenili to, že jsme hráli konfederační ligu a ligu. Mysleli jsme, že to šafnem a bohužel se to nepodařilo, takže v zimě už to bylo na vážkách, ale pan Pelta z důvodu toho, že jsem tam ty předcházející 4 roky nějak fungovali, tak se mu to zdálo, že by to bylo nekorektní. Takže jsme se dohodli na tom, že budeme pokračovat. No a tlačili jsme to co nejdál, bohužel nemohlo se to furt nakopnout. Věřili jsme, srážili nás individuální chyby. A pak už byla jediná šance, kdy jsem po Pardubicích, pan Pelta tady nebyl, byl na dovolený nebo měl nějaké jednání v Anglii, tak jsem mu volal, že v pondělí si musíme sednout a něco vyřešit. On říkal jo, tak jsme si sedli. Já říkám, jediná šance je, aby jsme to ukysličili, aby přišel něco nového, nějaký impuls. Takže jsme se takhle dohodli, jelikož se známe, máme nadstandardní vztah, známe se 30 let, tak jsme došli k tomuhle uvážení, protože tady nejde o moji osobu, jde o klub, protože má nějakou tradici a chtěli jsme, aby to fungovalo. Myslím si, že se to povedlo, že ty 2 zápasy, nebo 3 prakticky, 2 vyhráli, teďka remizovali, nešťastně možná v 90. A teď ještě mají jedno utkání, věřím tomu, že se to zachrání a že to zůstane tak, jak to má, protože si myslím, že ten klub po všech stránkách by v lize měl být. Po finanční stránce tam je všechno mezi vámi vyrovnaný, protože říká se, že se dluží hráčům, třeba nevím, jak je to u vás. A tak tyhle ty věci vždycky vylejzají na povrch. Samozřejmě nějaký skluzy byly, ale jak už jsem psal do novin, neznám hráče, který byl v Jablonci a odešel, že by mu dlužili peníze nebo že by o ně přišel. To se nikdy nestalo, neznám jednoho hráče, třeba odešel do jiného klubu, ale zpětně mu ty peníze se doplatily. Takže po této stránce si myslím, že můžou být všichni klidní. I vy teda. A tak já jsem klidný, protože znám Míru Peltu a mám to ve smlouvě, ale nejsou... Jsou tam nějaký závazky? Jsou tam, ale nejsou to horentní sumy, jsou to věci, které my vyřešíme určitě ku prospěchu obou. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z české uličky na O2 TV Sport.